Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět téměř po měsíci předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vandas. Pane předsedo, vítejte u nás ve Svobodném rádiu. Dobrý večer všem posluchačům v novém roce. Tak ano, my se slyšíme poprvé v letošním roce. Takže začneme hned tím, co se děje v poslední době u nás. Znal bych rád váš názor na to, jak je to propíráno hodně v tisku, že se tady u nás v Česku se nic nezamlčí, takže se dostalo na veřejnost obchodní takové politické kšefty mezi prezidentem Milošem Zemanem a předsedou správního soudu, nebo chcete-li kasačního soudu, panem Baxou. Prezident Zeman nabídl možnost jmenování do funkce ústavního soudce pana Baxu, pokud ten správní soud vydá správné rozhodnutí ohledně nejmenování některých nových profesorů prezidentem republiky. Pane předsedo, co na to říkáte, pane Vandasi? To je tak, jak to byl titulek našeho pořadu. Krásný pořad, krásný titulek. Víte, samozřejmě, těžko říci, jak probíhala jednání mezi prezidentem Zemanem a panem Baxou. Je ale zvláštní, že pan Baxa vlastně s touto informací, kterou on nyní sdělil světu prostřednictvím svého vystoupení, že to bylo takto prezentováno, že ty rozhovory byly nestandardní a že mu bylo teda z okruhu prezidenta a od prezidenta naznačováno, že by se mohl stát dokonce předsedou ústavního soudu, pokud by rozhodoval správně dle prezidentových představ. Takže je zvláštní, že tady už máme docela velký časový úsek, že to jsou třeba záležitosti 2 roky staré a je velice zvláštní, že s nimi přichází nyní. Já osobně jsem i vnímal takové ty výkřiky některých politiků, kteří hovořili o tom, že to je ze strany prezidenta zasahování do justice a zpochybňování nezávislosti justice a podobně. Já jsem na to reagoval včera svým komentářem, kde jsem tedy zcela jasně se podíval na tím, že pokud se někdo podivuje, že tady máme nezávislou justici nebo že by mohla být zpochybňována, tak především si je potřeba uvědomit, že tady o nezávislosti soudu nemůže být ani řeč. Já mám osobní zkušenost právě s panem Baxou a ještě panem Šimíčkem, který také v této kauze vystupoval. A oba dva byli součástí Senátu, který v roce 2010 napodruhé rozpustil dělnickou stranu na základě politické objednávky. Takže jaká nezávislost justice? Vždyť přece máme mnoho případů v polistopadové éře, kdy byli lidé odsuzováni na základě politických názorů. Konec konců já jsem byl také odsouzen za projev, včetně dalších mých kolegů z vedení dělnické strany. Další lidé byli odsuzováni a držani ve vazbě za samolepky, nálepky a další nesmysly. Takže je velice zvláštní, že se někdo nad tímto podivuje. A já říkám, že nezávislost soudců a soudů tady není a nemůže být, protože prostě nedošlo k očistě té společnosti a ta společnost se chová, včetně té justice a orgánů činných v trestním řízení, naprosto totalitně. Takže těžko říci, kde je pravda. Jak říkám, nebyli jsme u těch rozhovorů, ale nedělám si iluze o nestrannosti a čistotě soudů a soudců. Já si myslím, že spousta našich posluchačů nám dá za pravdu, kteří měli s našimi soudy určitě nějaké zkušenosti. Nám se to stalo něco podobného. Nicméně jenom připomínám, pane předsedo, že tehdy dělnická strana získala v parlamentních volbách neuvěřitelných přes 3% hlasů. Ne, ono to bylo trošku jinak. My jsme poprvé uspěli výrazně v evropských volbách v roce 2009, kdy jsme získali přes 1% hlasů, což znamenalo i státní příspěvek, ano, což samozřejmě velice, velice zarazilo ten vládnoucí režim. A připravovali jsme se na parlamentní volby v tom roce 2010, no a před parlamentními volbami nás rozpustili 3 měsíce nebo 2 měsíce před konáním voleb. Samozřejmě to bylo pro nás velice složité, takže my jsme v těch parlamentních volbách získali přes 1% hlasů nakonec, ale
za těchto stížených podmínek, za té neustále masáže, očerňování, špinění, takže to si těžko dneska už dovede někdo představit po těch 9 letech, čím jsme tehdy procházeli. A přesně se režim zachoval vůči nepohodlné opozici, tak jak se dalo čekat, takže my s tím máme neblahé zkušenosti a mnozí, co si tu dobu pamatují, tak určitě nám dají za pravdu. Já si ale pamatuju, že tenkrát někde tak to nebylo ve volbách, bylo to v... To byly průzkumy, tam jste měli 3,5%, a to samozřejmě se těm, dneska si tomu říká demokratický blok, nesmyslně, tak samozřejmě to bylo velmi nebezpečné. Přesně tak. A pokud si pamatuju z vaší knihy, skvělé knihy, 15 let bojů, jestli posluchači by si chtěli zjistit v podstatě takové mapování existence dělnické strany, tak si myslím, že se dá ještě sehnat. Ještě je pár výtisků, mohou si lidé o ní napsat na našich webových stránkách. Myslím si, že to je skutečně docela chronologicky velmi dobře zpracováno a přesně si tam každý může pročíst a najít, čím jsme procházeli právě před těmi 15 lety, kdy jsme vznikali a vůbec i to období, které bylo opravdu pro nás velice náročné. A tím jsem vám asi skočil do řeči. Já jsem chtěl jenom tím říct, že ty... ten první soud vás zprostil, ano, v podstatě, ano, že v roce 2009, a potom, a tam právě byl pan Baxa, tak ten už na tu politickou objednávku vás zaříz. Ano, přesně. Takže u osoby pana předsedy Nejvyššího správního soudu se o nějaké nezávislosti, spravedlnosti, právu nedá si hovořit. Samozřejmě, že ne. Proto říkám, že my s tím máme osobní zkušenost a proto se na to dívám i z toho pohledu, co jsme zažili. A skutečně to byl politický proces, to se nedá jinak nazvat, protože opravdu pokud někdo chce likvidovat takovýmto způsobem politickou stranu, tak opoziční, tak samozřejmě se postupuje přesně podle toho scénáře. Ono něco podobného je třeba v současné době dnes na Slovensku, ale tam chtějí také vlastně zakázat stranu Mariana Kotleby. Jenomže tam to mají samozřejmě komplikovanější, protože mezi tím se Marián Kotleba dostal do parlamentu slovenského a mají velkou podporu, takže tam už je to rozpouštění politické strany velice těžký a oni se vlastně bojí, že by mu to ještě přidalo na popularitě, protože skutečně ti lidé pak se začali i k nám třeba obracet po tom rozpuštění a začali k nám hledat cestu, ale bylo to složité, protože si pamatujete na tu masáž, která byla o těch neonacistech a extremistech a já nevím čím vším, takže skutečně bylo to velice těžké období a jak říkám, je to popsáno v té knize a kdo to nezažil na vlastní kůži, tak těžko se do toho dokáže vcítit, ale možná, že ta kniha mu právě tu atmosféru v tomto směru trošku přiblíží. Ještě jeden názor vážně mě zajímal. Já vždycky tvrdím a vědí to všichni naši hosté, že když se bavíme, jak říkají Francouzi, tête-à-tête, mezi čtyřmi očima nebo čtyřma očima, tak to není určené pro veřejnost a taky se to pro veřejnost a taky se to ven nedostane. Tento rozhovor by měl formu jakési neoficiální, nestátnické, neprezidentské schůzky a slušný člověk by si to nechával pro sebe, ale pan Baxa s tím vyrukoval na veřejnost, čímž dal jasně najevo, a to je moje otázka, jestli se mýlím nebo nemýlím, ke které straně patří. Jestli patří k tomu, řekl bych, slušnému tomu jádru, anebo jestli patří k těm sluníčkářům, vítačům, demobloku a tak dále. Já myslím, že jste to pojmenoval naprosto přesně, protože pokud jsem účasten nějakého hovoru na této úrovni jako předseda Nejvyššího správního soudu a diskutuji s prezidentem a probíráme různé otázky a řešíme něco, co není určeno pro veřejnost, což prostě je běžný postup, tak je naprosto neuvěřitelné,
že takovýto vysoký soudní činitel vlastně s tím po takové době přichází na veřejnost a sděluje... A po takové době. Přesně tak, a sděluje tyto diskrétní informace veřejnosti. Já tomu nerozumím, skutečně to ukazuje, že to má být asi součástí nějaké další kampaně vůči Hradu a vůbec tomu, co se dneska děje. Takže je to možné, že v tomto směru vlastně role pana soudce Baxy se překlopila na tu stranu, jak říkáte, těch sluníčkářů a havlistů a té pražské kavárny, abychom je nazývali tím výrazem lepšolidé třeba. No. Já si myslím, že to jsou šmejdolidé teda spíš, ale skutečně ukazuje se, že asi se vydal tímto směrem. Co mu bylo slíbeno z těchto kruhů, nebo s čím on počítá, to si nedovedu představit, ale každopádně ukazuje to něco o jeho charakteru. A další, poslední otázka na toto téma. Nezdá se vám, pane předsedo, že došli těm sluníčkářům té havlérce, jak to nazývá pan analytik Koller, že jim došel střelný prach a uklidnila se situace, už ten hon jakoby ztrácel šťávu proti prezidentovi, no tak se musel něčím oživit. No tak přesně, protože ono, když vám dochází ta munice a vlastně střílíte de facto slepými náboji, protože nemáte jak toho dotyčného zasáhnout, nemůžete ho nějak zranit, nemůžete mu ublížit, no tak hledáte pořád další a další možnosti, jak tedy nějakým způsobem tu střelbu zpřesnit a zacílit. No, ukazuje se, že to bude asi cesta dlouhá po celé funkční období, druhé období prezidenta republiky. A víte, to je přesně třeba rozdíl mezi námi jako dělnickou stranou a třeba mnou osobně a mezi těmi havlisty a těmi sluníčkáři. Mně se třeba nelíbí, jak pan prezident hovoří o dělnické straně. Jak ji označuje za neonacisty a extremisty a neustále nás zmiňuje v inauguračním projevu a já nevím, všude možně. Tady v Ukladná, v Lidici. Ano, všude prostě zmiňuje, až si někdy myslím, že si nás tak oblíbil, že nás má pořád v paměti a že o nás musí pořád každou chvíli mluvit, protože bychom mu jinak chyběli. Ale zase prostě bych si nedovolil urážet, špinit, pomlouvat bez důkazů, prostě chovat se vůči hlavě státu odpudivým způsobem, kdy někteří exoti, že to takto musím říct, řad umělců, umělecké fronty mu dokonce přejí smrt, aby co nejrychleji umřel a já nevím co všechno, že je to agent Kremlu a takové ty bláboly. Víte, to je přesně, to ukazuje, kam ti lidé jsou schopni vůbec klesnout. Že ti lidé nemají žádnou morálku, žádný charakter a mohou být jak z umělecké fronty nebo akademické půdy. O tom to není. Je to o chování člověka. A já říkám, že zdravý selský rozum a slušné chování je někdy víc než akademické tituly a já nevím čeho všeho ti lidé se chlubí, protože skutečně to vás nevynese do nějaké lepší třídy tím, že se chlubíte, kolik máte akademických titulů, ale jenom tím, jak žijete, jak se chováte, jestli jste slušný, tak se potom můžete považovat za skutečně normálního, správného člověka. Podle pana profesora Koukolíka, skvělého člověka, škoda, že je taky už starší moc, to by byl dobrý prezident, tak vysokoškolský titul neznamená, že ti lidé, tedy držitelé těch titulů, nemohou trpět vysokou mírou stupidity. To je velice přesné, k tomu já bych se přiklonil. Víte, já jsem nikdy nezastíral a nezastírám, že jsem původní profesí instalatér. Já jsem se vyučil jako instalatér, pracoval jsem několik let na stavbách, pak jsem po vyučení se udělal strojní průmyslovku a v pozdějším věku jsem ještě studoval vysokou školu, ale nikdy nelituji toho, co jsem dělal, protože jsem naopak dneska rád, že člověk si dokáže různé věci udělat sám, že je manuálně zručný, což se o mnohých mladých dneska říct nedá, protože ti, kdyby měli si přitlouct hřebíček na obrázek, tak si asi vypíchnou oko. Takže skutečně nikdy jsem se za to nestyděl a nikdy bych nehaněl žádnou profesi, co člověk dělá, protože jde o to, jak
tu profesi děláme a jak opravdu žijeme ten život. Víte, já jsem si zažil ty dělnické profese taky a jsem tomu taky velice rád celá ta léta. A proto já si taky velice vážím dělnických profesí a jsem vždycky na jejich straně, a to z jednoho prostého důvodu. Zatímco tady ta umělecká fronta, nějaký zpěváci tady naspívají jednu písničku a pak do konce života z toho berou tantiémy z té zločinecké organizace OSA, které i my musíme platit, tak lidé, kteří vyrábějí skutečné hodnoty, tak ty za to dostanou zaplaceno a tím to skončí. Všichni ti to umělci, kteří berou do životní, říkám, tantiemy za ty písničky třeba, tak si dnes a denně sedají na židli a ke stolu, který někdo musel vyrobit a taky na ně nepožaduje. Takže ano, já jsem taky velice a vážím si dělnických profesí a vždycky budu tvrdit, že není nic špatného na tom, když někdo opravdu dobře vykonává dělnickou profesi. Víte, já osobně si třeba víc vážím člověka, který pracuje jako popelář, který se živí takovouto prací, protože se snaží udržet město v čistotě, což dneska není vůbec jednoduché, když to často vidíte. A pak to porovnejte s těmi lidmi, kteří zadarmo někde okupují cizí majetek, ta takzvaná klinika, ta sebranka těch feťáků, anarchistů a já nevím čeho všeho, kteří prostě se tam poflakovali, kteří tam okupovali cizí majetek, a tak takovýchto lidí já si rozhodně vážit nemohu a pro mě je takovýto člověk, který se třeba stará o čistotu města, daleko cennější než takovýto odpad. Máte pravdu, nedávno před nějakými lety stávkovali popeláři v Římě a v podstatě Řím se změnil v jedno ohromnou skládku, kde se tam množili krysy a nemoce a nakonec teda byli Římané strašně rádi, že ti popeláři to uklidili. K té klinice ještě jednu věc. Co říkáte na to, že současný primátor Prahy, pan Hřib z Pirátů, byl tak pohoršen, že je vyhnali z té kliniky, tyto skvotery, a já tomu říkám zločinci, protože to jsou lupiči, ty se vloupali do cizího majetku, to je podle našeho trestního řádu, je to vloupání. Ale víte co, pokud je pan primátor pohoršen, no tak ať je ubytuje u sebe doma. On řekl, že jim musí něco najít. Tak ať jim něco najde třeba u sebe doma, nebo jim koupí byt, nebo jim koupí nějaký dům, kde budou moci bydlet, když je jim teda přesně tak líto. Ale víte, mě nejvíc zarazilo to, že jedním z těch mluvčích té takzvané kliniky je moderátor veřejnoprávního rozhlasu. Ano, ano. A on vám přímo říká, že je tady zbytečná fetišizace osobního vlastnictví a že je potřeba to vlastnictví demokratizovat. Čímž vám tedy naznačuje, že si budeme zabírat, co se nám líbí. Co vy nepoužíváte? Někdo mi řekne třeba, pane Vanda, si vyjezdíte na chalupu jednou za 14 dní, nebo nejezdíte, nejste tam pořád, no tak my se tam k vám vloupáme, my vám budeme okupovat chalupu a budeme tam bydlet, protože vy ji nevyužíváte. Ale vy to potom budete muset po nás uklidit a opravit. Přesně tak. A já úplně žasnu, protože přece když jsme procházeli z té doby komunismu do té nové éry, tak se přece vždycky zdůrazňovalo, že je nedotknutelnost soukromého vlastnictví a vlastnických poměrů. A tady vlastně dochází k tomu, že já jim říkám neomarxisté, to je ten takový výraz, který se často objevuje, to jsou ti liberální takoví ti fanatici, kteří by vám opravdu zabírali majetek podle toho, že se jim to líbí. A že někdo argumentuje tím, že ten majitel se o to řádně nestará a že to nevyužívá, to ale přece není žádný, já nevím, impuls pro to, abych si ten majetek vzal já. Pro sebe, ano. To přece, že se o to nestará majitel, to je věc druhá. Pokud se majitel řádně nestará o svůj majetek a tento majetek, dům, by ohrožoval třeba zdraví občanů, no tak pak musí logicky úřad zasáhnout, vyzvat majitele k opravě, nápravě, uložit pokutu. Ano, samozřejmě to všechno jde, ale přece to neopravňuje nikoho,
aby vstoupil na cizí majetek a tento majetek okupoval. Přesně tak. To prostě je něco neuvěřitelného, co se dneska v této společnosti děje. A já úplně žasnu, že prostě nad tou slabostí těch politiků pojmenovat ten problém pravým jménem, že to je zločinnost, že to je normální vloupání na cizí pozemek. Já jsem také to přirovnával tomu, představte si, kdybychom já a mý kamarádi z dělnické strany zabrali někomu dům a tam bychom chtěli bydlet. Tak dostanete trest smrti. Ještě ten den tam vlítne policejní komando, všechny nás pozatýká a skončíme v celé. A nikdo se s námi nebude bavit. Ale že je to tady skupina anarchistů feťáků, no tak se každý bojí, aby nebyl okamžitě vláčen médií, že si dovolili brutálně zasáhnout proti těm nevinným mladým lidem, kteří prostě chtějí jenom někde bydlet. Další taková věc, která mě zarazila, oni tvrdí, že to jsou lidi, kteří nemají peníze na to, že nechodí do práce, aby si mohli pořídit nějaký byt nebo jít do nějakého nájmu. Ale najednou se objevilo, a to je moje další otázka, co tomu říkáte, že z jejich konta si exekutor Luhan sebral přes 400 tisíc a 350 si je nechal pro sebe. Ano. Tak není to nějaký nesmysl, oni nemají peníze. A najednou má jedna z těch, těch představitelek. Ano, tak má takovéto peníze. Samozřejmě pominu to, jak k ním přišla. To je nevíme, to nevíme, nebudeme to řešit. Ne, to nás nezajímá. Ne. To je každého věc, pokud je nabyl legálně a nikde neukrad. Ale mně se líbilo, jak se všichni divili, že to stojí takové náklady, ta exekuce. No, pokud je potřeba zavolat ochranku, pokud je potřeba zavolat stavební firmu, všechno zabezpečit, dva dny tam běhat, ochrankou. Derazitéři tam byli, nebo přesně, derazitátoři. Přesně tak. No tak samozřejmě logicky ty náklady rostou. To se nemůže přece nikdo divit. A najednou se oni diví, že došlo k zablokování toho konta. No tak ať se všichni teda kamarádsky složí a té své představitelce a kamarádce pomohou. Když se přece mohou na to složit a mohou to zaplatit ze svého, když tam někdo bydlí několik let na černo od roku 2014, no tak se přece nemůže divit, že potom bude muset zaplatit náklady, které jsou spojené s exekucí. Ano. Pomineme, čím se ti lidé vůbec živili. A poslední otázka, co se týče toho, byl tam redaktor z Respektu, který je známý sluníčkář a propagátor marihuany. A já jsem musel s jeho vývody a s jeho videem na Facebooku, co bylo souhlasit, protože on byl zhrozen. Oni tvrdili, že tam do toho, do té údržby vrazili několik milionů, je to úplně směšné. A dokonce, pane předsedo, dali na Facebook fotku někoho, nějaké knihovny úplně někde jinde. Já jsem to viděl. A to bylo diametrálně rozlišné, než tam nafotil ten doležal. A ono to bylo vidět i tuším v televizi, když oni se tam dostali, ti novináři, do těch prostor, ano. Do toho hnusu a bordelu. No tak jestli tomu někdo říká sociální centrum, no tak já nevím, já jsem prostě viděl hnus, odpor, kam já bych si neodložil prostě ani tašku, nic, protože já bych se bál, že tam chytnu svrap, nějaký blechy, vši a já nevím, co všechno, takže skutečně pokud někdo žije v takovémto humusu, no tak to jenom ukazuje, co to je za, promiňte mi ten výraz, prase. Přesně tak, on ten Jiří Zdoležel tam prohlásil, že okolí té kliniky bylo doslova, a já to teď nebudu opakovat, jak to řekl, ale řeknu to slušně, obkáleno. Ne, skutečně. Víte co, ale opravdu podstatou je hlavně to, že se tady zpochybňuje vlastnictví, že tady dochází k narušování vlastně vlastnického práva a zpochybňování role majitelů nemovitostí. To je to, na čím bychom se měli zamýšlet a co by nás mělo varovat, protože to jsou takové ty první střípky a pak mohou následovat další a další a skutečně pak bychom se mohli vůbec divit, kam to povede. Úplně poslední připomínka. Na případu kliniky je zcela jasně, dle mého názoru, a ptám se na váš,
že se nedodržují a nevymáhají zákony této republiky pro všechny stejně. Souhlasím, naprosto jednoznačně. Jak jsem vždycky říkal, zákony musí platit pro všechny bez rozdílu barvy pleti, náboženského vyznání, prostě pro všechny občany stejně. Ano. Každý si musí uvědomit, že má nejen svá práva, ale také povinnosti. A bohužel tady se vždycky vyselektuje taková nedotknutelná skupinka, buď menšin, nebo těchto anarchofeťáků, a na ty se bojí stát prostě přišlápnout a vymáhat ten zákon, který by po normálním člověku vymáhal nemilosrdně. Okamžitě. Přesně tak. Další problém, který teď se nastal tady v republice, tak to je návrh na možnost jmenování známé advokátky Kláry Samkové nejprve na zástupce ombudsmana, protože panu doktoru Ješkovi končí Křečkovi, pan profesor doktor Jiřík, to byl zase můj profesor, takže Křečkovi, já si ty zvířata pletu, Křečkovi končí mandát a není vyloučeno, že by mohla po ukončení mandátu paní Šabatové, teda ta je hrozná, to je bez diskuze, tak co tomu říkáte, kdyby se paní Samková stala nakonec buď zástupkyní ombudsmana, anebo dokonce ombudsmankou. Co byste na to řekla? Já bych to jednoznačně musel odmítnout, protože víte co, já jsem přesvědčen, že vždycky bychom měli hodnotit člověka podle toho, jak se chová ve svém životě, jak jedná, jak vystupuje, a nebrat jeho chování v tom krátkodobém horizontu. Vemte si, že paní Samková posledních třech letech vystupuje jako horlivá obránkyně českých národních zájmů, proti imigraci, proti islamizaci, všude se takto razantně proklínala tureckého velvyslance. Přesně tak, úplně teatrální gesta, která jsou s jejími vystoupeními často spojena. Ale já si pamatuju i jinou paní Samkovou, já si myslím, že mnozí posluchači Svobodného rádia také, já si pamatuju na paní Kláru Mačetu Samkovou, kdy obhajovala ty násilníky toho brutálního mačetového útoku v Novém Boru, kauza Červeňákový, kdy prostě její manžel, bývalý cikánský aktivista Veselý, se angažoval. Bývalý manžel, cikánský aktivista Veselý, spolu s ní se angažovali v boji za cikánská práva těch nebohých Romů, kteří jsou v této zemi utlačováni, kdy se nelichotivě vyjadřovala na adresu většinové společnosti Čechů, kdy prostě skutečně se chovala naprosto neuvěřitelně. To já pamatuju takovou paní Samkovou, a ne tak, jak vystupuje dneska v posledním období, jak říkám, těch 2-3 let. Takže pro mě je to osoba absolutně nedůvěryhodná, protože já si dovedu představit, že člověk prochází určitým vývojem a že třeba může naledacos změnit názor. To je naprosto asi jasné, ale určitě si nedovedu představit takové diametrální odlišnosti postojů, já nevím, třeba před 10 lety a nyní. To prostě mi nehraje, vůbec nedává mi to smysl. Já si myslím, že to je další taková ta póza, jenom získat nějaký ten lukrativní post, někam se dostat, získat funkci, a to mi asi v tomto směru s chováním paní Samkové dává smysl, takže já bych byl rozhodně proti, protože pro mě ta osoba je nedůvěryhodná. A to, že někdo napíše status na Facebooku, že je proti imigraci, je sice hezké, ale já říkám, já to dávám do kontextu s tím, jak se ten člověk chová, jak vystupuje, a pro mě ten člověk podání paní Samkové není důvěryhodný. Já jenom připomínám tak tu kauzu Červeňákových, jednalo se o to, že to byla rozvětvená romská rodina, nevím, jestli byli Romové, protože to je jenom část, byli to cikáni, kteří za úplatu, řekneme, prodali státní byt další rodině takové, která jim za to zaplatila, za ty peníze si koupili letenky do Kanady. V Kanadě směli být rok a tam měli ty velice štědré kanadské dávky. Po roce, protože tam dělali bordel, tak je nechtěli Kanaďani, nedali jim tam, neprodloužili jim tam to,
to azylové vízum a museli se vrátit a vyžadovali na městu Ostrava, aby jim přidělila nový byt. Tehdejší vedení města to odmítalo, ano, protože tvrdilo, že oni ho dobrovolně opustili a ještě ho za peníze nezákonně, prosím, ano, pěkně, přenechali jiné rodině, která tam teď bydlí. Klára Samková se toho ujala, ano, byl tam ohromný mediální skandál, řev a dopadlo to tak, že ti ta rodina Červeňákových ten byt nakonec dostala. Ano. Co říkáte tomu, pane Vandasi, kdyby se totéž stalo bílému Čechovi? No, dovedete si představit, že vy nebo já bychom prodali byt, někam bychom odcestovali, pak bychom se vrátili a křičeli bychom, že chceme nový byt, že prostě nás od státu, že nás utiskují, diskriminují. Ano, že jsme diskriminováni. No, co by nám asi úředníci státu řekli? No. Poťukali by si na čelo a řekli, tak se mějte a sežijte si byt, kde chcete. Přesně tak. To je přesně ono, o čem hovoříme. O tom, že tady je diametrálně odlišný přístup k těm lidem na základě barvy pleti. A víte, mě by ani nevadilo, že paní Samková je advokátka a že tedy někoho obhajuje, protože to je její práce a prostě ona tak činí samozřejmě v zájmu svých klientů. Ale to, jak se vyjadřovala právě na adresu většinové společnosti, o tom, jak neustále vykřikovala, jaký je tady rasismus, to už bylo něco nad rámec těch advokátských aktivit. A to byly jejich postoje, její a jejího manžela, pana Veselého, které oni dlouhodobě dávali najevo a uráželi většinovou společnost, uráželi náš stát, uráželi slušné občany. Takže v tomto směru já skutečně říkám paní Samkovou za osobu, která by měla hájit práva pro všechny občany stejně, což se bohužel stejně neděje. A já si velice vážím některých vyjádření pana právě doktora Křečka, ano, který se na rozdíl od paní Šabatové snažil vystupovat skutečně férově ve jako prospěch ochránce práv přesně, obyvatel. Přesně tak, jako ano, ochránce všech občanů, nejenom menšin, prostě jenom té zvýhodňované skupinky. Takže v tomto směru já si myslím, že pan Křeček udělal velký kus práce a je škoda, že ve své funkci tedy končí. A nechce pokračovat. Nedivím se, asi je taky pod velkým nejenom mediálním tlakem a víme, že byly ty snahy ze strany paní Šabatové mu znemožňovat mediálně vystupovat, ano, a k něčemu se vyjadřovat, takže já si myslím, že ta jeho role je velice obtížná v tom kontextu, jaká je tam asi atmosféra na tom úřadu a opravdu, pokud by měla být zástupkyní ombudsmana paní Samková nebo dokonce později někdy předsedkyní, no tak to bychom šlápli z bláta do louže. A ještě jedna taková věc, co říkáte tomu, musím to uvést trošku ze šíře. Šířej. Mám kamaráda velmi renomovaného právníka, který dostal nabídku, aby zastupoval u soudu velice bohatého člověka, který ale dělal svinstva. Mm-hmm. A když jsem se s ním bavil, tak on mi řekl, já bych si na tom vydělal milion, mm-hmm, ale já bych se nemohl podívat sám sebe do zrcadla, tak jsem tu obhajobu nevzal, protože byl čestný člověk. Paní Klára Samková byla právní zástupkyní muslimů, uh-huh, a pomáhala jim při nákupu pozemku na brněnskou modlitebnu. Ona to snad není mešita, je to modlitebna. Takže to dělala nedlouho předtím, za asi veliké peníze, kdy potom začala vystupovat na protiislámsky, protimigračně. Tak co si o tom, pane předsedo, myslíte? No, o takovémhle chování advokáta? Tak přesně to ukazuje. Jsou advokáti, kteří to odmítnou. Přesně tak. Vy jste zmínil toho vašeho známého, který se zachoval nejenom tedy prostě podle toho, že by si mohl vydělat velké peníze, ale i podle svých postojů, které on zastává. No, a celoživotně by se tedy, jak říkáte, nemohl potom sám sobě podívat do očí, po tom, co by takto zastupoval někoho, s tím on nesouhlasí. No, no, a no, pak tady máme paní advokátku, která jenom pro peníze je ochotna zastupovat prostě kohokoliv,
aby zároveň během roku dvou, tří se najednou proměnila v obrovskou a ohromnou bojovnici proti islamizaci a imigraci. No tak to už samo o sobě nedává přece žádný smysl a ukazuje to, že ten člověk se dá lehce koupit jenom podle toho, kolik mu nabídnu, tak přijde na moji stranu. Takže opravdu, znovu to shrnu, pro mě to není žádná důvěryhodná osoba, která by měla hájit práva všech občanů České republiky. Zeptám se vás, poslední otázka v tomto tématu, vůbec na roli ombudsmana u nás. Ombudsman je s původem ze Švédska a vznikl tam ochránce lidských práv oproti špatným výnosům soudu. To znamená, tam, kde soudy neuzměly, nastupoval ombudsman a snažil se těm lidem pomoci. My jsme tady měli skvělého ombudsmana, který tuto roli plnil, vzpomínu na pana doktora Motejla. Ano, souhlasím. Jak vidíte vůbec funkci ombudsmana za dobu a co se z ní stalo působení paní Anny Šabatové? Tak předně na úvod bych řekl, že pokud by správně fungovala justice, soudy a soudnictví, tak bychom žádného ombudsmana nemuseli mít. Souhlas naprostý. Protože bychom ušetřili i nemalé finanční prostředky, které tento úřad ročně dostává. Takže to je jedna věc. Vy jste zmínil pana doktora Motejla, ano, souhlasím za jeho působení a fungování, protože to byl velice erudovaný právník. A moudrý člověk. Přesně tak. Spravedlivý. Tak ten úřad skutečně plnil tu roli, ano, kterou plnit měl. To, že do funkce ombudsmana, ombudsmanky, byla instalována rozhodnutím poslanecké sněmovny, a tady bych sáhl do svědomí všech poslanců, ano, kteří umožnili volbu paní Šabatové. Zvedli proto ruku. To je prostě, ať si každý zamete před svým vlastním prahem, kdo to podpořil, které politické strany, tak se tento úřad zcela úplně znesvětil, zpronevěřil té své roli, kterou by měl zastávat. Protože přece ombudsman tady není pro menšiny, pro islamisty, pro imigranty. Ombudsman je pro všechny občany České republiky. Ombudsman přece nemůže prosazovat a zastávat politická stanoviska ve smyslu dejte všem imigrantům volební právo, ať si nosí šátky, hidžáby ve školách. Vždyť v této kauze, kdy paní ombudsmanka vystupovala tak aktivně proti paní ředitelce, ano, Kohoutové, no tak se přesně jasně ukázalo, na čí straně vlastně paní Šabatová stojí. Tam se totálně odkopala a ukázala se jako nedůvěryhodnou osobou, které nejde vůbec o spravedlnost naší zemi, ale která je ve své funkci proto, aby právě rozbíjela ty hodnoty, tradiční hodnoty a vůbec tu naši historii, naši zemi, aby ji odnárodňovala ve prospěch těch invazních druhů, které dnes se ženou do Evropy. Takže v tomto směru já si myslím, že za než takovéto působení role ombudsmanky a vůbec tohoto úřadu, tak je lepší takový úřad zrušit. Ano, protože tady ona v podstatě z toho udělala mediální kauzy, paní ředitelku tahala nejenom k soudu, ale ke dvěma soudům, kde se odvolala, a přitom se jednalo o to, že prý paní ředitelka vyhodila studentku ze zdravotní školy, ale ono se nakonec ukázalo, že ji nemohla vyhodit, protože ona ta vůbec nebyla přijata. Přesně tak. Takže tady v podstatě, a to je moje otázka, poslední otázka u tohoto tématu, myslíte si, že paní Šabatová vykonává roli nezávislého dodržovatele zákonů, anebo zneužila tuto roli v propagování multikultiliberální ideologie? Já bych řekl, že zabije jednoznačně správně. Protože jestli právě to vidím jenom já, nebo ne, jestli to ne, vidíte taky tak. Určitě to tak nevidíte jenom vy, já myslím, že to tak vidí mnoho občanů naší země, nejenom my dva tady ve studiu, ale určitě právě paní Šabatová zneužila funkci, do které byla zvolena, k prosazování multikulturní ideologie, k prosazování těch liberálních zvráceností a podílení se tedy na úpadku té společnosti jako celku. Takže v tomto směru já říkám, než mít takový úřad, takovouto osobu, radši to zrušme, protože to je to nejlepší, co bychom mohli v dané chvíli asi udělat. Pokud se nenajde
skutečně člověk, který by mohl navázat na roli a působení pana Motejla. Tak, souhlasím tak naprosto s váma. Teď přejdeme k eurovolbám. Ano. Dneska jsem četl v novinách, že nějaký člen Evropské komise, omlouvám se posluchačům, že jsem si nezapamatoval jméno, četl jsem to narychlo, takže prosazuje daleko větší zákaz svobodného vyjadřování se na internetu, na sociálních sítích, a doslova tam ten člověk prohlásil: pokud bychom teď mlčeli a na internetu by si říkal každý, kdo chce, co chce, tak bychom se o eurovolbách nestačili divit a pak bychom si vyčítali, proč jsme nic nedělali. Tím pádem on přiznal, že mají z eurovoleb strach, ty liberálové, samozřejmě socialističtí, protože tam je vládne sociální internacionála, a tak chtějí přitvrdit. Pane Vandasi, jak vy se díváte na cenzuru internetu, která už třeba Facebook banuje, Twitter to též, teď to chtějí dát i na Google, tak jak se vidíváte, za prvé, první otázka na tu cenzuru, a za druhé, jak se díváte na snahu pana Václava Klause mladšího, ty, kdo cenzurují, postavit jako trestní odpovědnost a trestat je za cenzuru, která je u nás ústavou a zákony zakázána? No tak já především musím říct, že já s tou cenzurou mám také osobní zkušenosti, protože jsem každý, kdo píše pravdu na internetu a kdo se vyjadřuje k těm událostem, které se dějí nejenom u nás, ale i ve světě. A takže ta blokace je pravidelná, a dokonce vám musím říct, Perličku, že já jsem poslední blokaci na měsíc dostal za příspěvek, teď začátkem ledna jsem dostal měsíční blokaci za příspěvek z listopadu 2016. Takže za více než dva roky starý příspěvek, mimochodem týkal se odchodu toho cikánského pseudospěváka Bangy kvůli udílení Zlatého slavíka pan Ortelovi. Takže to jsem říkal, to je naprosto neuvěřitelné. Takže samozřejmě, že ta cenzura tady je čím dál tím tvrdší, protože to sledujeme, a ty snahy těch eurokomisařů a byrokratů jsou naprosto jasné, protože oni z těch eurovoleb mají prostě strach. Ano. Oni vidí, co se děje v těch jednotlivých státech, oni vidí, co se děje nejenom v zemích V4, ale oni vidí, co se děje v Rakousku, co se děje ve Francii, co se děje prostě najednou si nejsou až tak jistí a začínají si těch výsledků těch evropských voleb obávat. Zcela logicky, protože ta nespokojenost občanů napříč Evropou tady je, a myslím si, že ty eurovolby budou opravdu asi velmi zajímavé, co se týká výsledků. No tak oni se snaží takovýmto způsobem utahovat šrouby a právě vymýšlet nejrůznější další nařízení, direktivy, tak aby znemožnili těm lidem sdílet a komentovat prostě to, co vidí, co se děje dnes ve světě. Vždyť přece, když vidím, že nějaká tlupa migrantů mlátí a linčuje bezbraného člověka na ulici, no tak je přece za to nebudu v komentáři chválit. To je přece naprosto logické. Takže ty snahy tady jsou, a jak jste řekl, snahu tady pana Václava Klause mladšího o zákonným způsobem trestat ty, kteří prosazují cenzuru. No, já když si vezmu, že všichni naši vládnoucí politici říkají, že tady máme demokracii a že tady žádná cenzura tedy není, no tak já jsem pro takový zákon zcela jednoznačně, protože přece se nemá nikdo ničeho obávat. Teď přece tady nikdo necenzuruje, všichni jsou spokojeni. Podle nich samozřejmě, no tak se přece nemusí nikdo ničeho obávat. Tak já jsem pro. Já si myslím, že naprosto. Samozřejmě vyrojil se kolem toho spousta věcí, někteří to haní zcela logicky, protože jsou na té druhé straně barikády, někteří to zesměšňují, ale víte co, já si myslím, že to má racionální základ zcela určitě, protože opravdu ta totalita neustále, a já bych řekl, že během posledních 5 let utahuje šrouby obrovským způsobem. A
ta smyčka kolem našeho krku těch svobod se utahuje, takže opravdu se za chvíli nebudeme moci nejenom hýbat, ale nebudeme moci ani dýchat. Jenom takovou perličku, jestli pak víte, pane předsedo, za co já jsem dostal týdenní ban. Povídejte. Když jsem lidem na zdi popřál opravdové bílé Vánoce. No, vidíte. Ano, ano. Ale to je prostě něco neuvěřitelného. Víte, pochopil bych, kdyby někdo nabádal k trestným činům. Kdyby někdo vyzýval k fyzickému násilí, tak prostě chápu, že v takovém případě je to něco nepřijatelného. Ale to máme, pane předsedo, obsaženo v našem trestním řádu. Přesně tak. A tam má povinnost policie sledovat tyto veřejné projevy a bez udání má začít sama konat. Takže ta cenzura by je i z tohoto hlediska zbytečná. Ale prostě... tady blokovat názory za to, že popřejete krásné opravdové bílé Vánoce, tak to ukazuje skutečně, že jsme v Kocourkově. A ukazuje to, že ten režim se už tak hrozně bojí, že prostě se snaží tady opravdu cenzurovat všechno jenom možné tyto, byť nepatrné náznaky humory. Vždyť já si pamatuju za minulého režimu krásný časopis Dikobraz. Ano. To přece byly nádherné politické vtipy, ano, které se tam objevovaly. A vydával se. Vydával se úplně bez problémů. A dneska prostě já mám pocit, že opravdu se vytratily i ty vtipy. Že, takhle vtipů je hodně, mě to posílají posluchači ale hodně. Mám ale pocit, veřejně. Přesně, že lidé opravdu se sami cenzurují. Ano, že mají strach z toho, bojí co se děje, a tak raději neříkají nic, jsou sticha, ale zase já říkám, tak když nic neříkáte a mlčíte, pojďte aspoň k těm volbám a dejte to najevo při těch volbách. Pojďte k těm volbám, rozhodněte o tom, kdo tam bude sedět, kdo nás bude reprezentovat, a samozřejmě takovýmto způsobem se ta mlčící většina může projevit. Za to je nikdo nemůže cenzurovat. Prostě půjdou k volbám a za tou plentou to tam hodí. A zvolí si toho, ano, koho komu věří. Předpokládám, že do evropských voleb budete kandidovat jako jednička, i když nemáte ještě kandidátku. My jsme měli poradu vlastně teďkon vedení strany 19. ledna, kde jsme tedy samozřejmě schvalovali naši kandidaturu. My do těch eurovoleb půjdeme společně s naší partnerskou stranou Národní fronta. To je naše taková partnerská, dlouhodobě partnerská strana. A já jsem byl tedy zvolen lídrem té kandidátky a zcela logicky ještě budeme tu kandidátku doplňovat, sestavovat, upravovat. Předpokládám, že definitivní schválení k naší kandidátní listiny bude toho 2. března, kdy máme celostátní poradu. Ano, ano, ano. Takže musíte ji odeslat nejpozději do 19. března. Se musí odevzdat kandidátní listina, takže my, jak říkám, toho 2. března bychom měli to schválit. Já předpokládám, že samozřejmě na těch dalších čelných místech naší kandidátky budou dlouhodobí funkcionáři, lidé, kteří pracovali a pracují pro dělnickou stranu. Bude tam určitě i olympijský vítěz Ota Zaremba. Takže myslím si, že ta kandidátka bude o kvalitních a prověřených lidech a to nabízíme našim voličům. Tak a teď dostanete otázku na tělo. Ano. Pokud byste jako lídr uspěl, já nepředpokládám, že by z nějaké kandidátky v těchto volbách se tam dostalo víc lidí, takže pokud byste uspěl a do Europarlamentu byste se dostal, vy dlouhodobě prosazujete odchod České republiky z Evropské unie a z NATO. A teď si představte, že budete europoslancem a budou vám tam nabízet, a vy tam budete prosazovat to, aby se Evropská unie totálně změnila na, jak jste to tady říkal, posledně na... My to říkáme zjednodušeně, vrátit se ke kořenům, kdy spolupracují ty suverénní státy v hospodářské oblasti. Ano, suverénní národní státy. Ano, přesně tak. Co budete prosazovat, pokud byste byl jako europoslanec? Budete prosazovat tvrdou změnu ve stanovách, ale teď se zeptám přímo. Veškeré zlo Evropské unie je zakotveno ve 2 smlouvách. Maastrichtské smlouvě a Lisabonské smlouvě.
V obou těch smlouvách je uvedena v jednom článku možnost tyto smlouvy zrušit. Mm-hmm. Kdybyste byl europoslancem, usiloval byste získat pro zrušení Lisabonu a Maastrichtu, který v podstatě ten Lisabon z nás dělá kolonie, ano, a zruší nám suverenitu národního státu. Usiloval byste o to, aby se to v podstatě zrušilo, aby se to přehodnotilo? No, zcela určitě, protože já si myslím, že ty moje postoje nejsou ovlivněny, zdali získám funkci nebo ji nezískám. Já mám postoje dlouhodobé, vyjadřuji odpor proti tomu směřování té Evropy a Evropské unie, tak jak došlo podepsáním, jak jste zmínil, té Maastrichtské smlouvy v roce 1993 a té Lisabonské smlouvy. Takže zcela určitě bych se chtěl v tomto angažovat a vlastně spolupracovat se všemi, kteří to cítí podobně, tak jako my, protože jsem přesvědčen, že Evropská unie, pokud se chce zachránit Evropa jako celek, no tak skutečně se musí vrátit k těm svým kořenům, protože to, k čemu jsme došli za těch posledních 25 let, no tak to je naprostá tragédie a my přece nepřejeme, abychom byli tou kolonií a tím regionem v Evropě, ale abychom byli svrchovaným a samostatným a suverénním státem. Takže v tomto směru zcela určitě bych se o to rval, lidově řečeno, chtěl bych se v tomto angažovat a zdali bych byl europoslanec nebo ne a někdo mi nabízel nějaké posty a nějaké lukrativní židle. Víte, to pro mě není podstatné. Já jsem celý život nezávislý na politice. Mě politika neživí, já se živím sám, pracuji sám na sebe, takže já v těch svých skoro 50 letech skutečně nemám potřebu ty svoje názory měnit a vlastně se zpronevěřit tomu, co celý život říkám a co hlásám. Protože to bych se opravdu sám sobě nemohl podívat ani do očí. Takže určitě mohu všem slíbit, že mě si nikdo nekoupí. Já to nemám zapotřebí. Proč? Já nepotřebuji miliony, já nepotřebuji posty, já nepotřebuji žádné lukrativní pozice někde v dozorčích radách a podobně. Já jsem spokojený s tím, jak žiju. Myslím si, že svůj život mám celkem šťastný, protože opravdu někdy stačí maličkosti ke štěstí, hlavně to zdraví, abychom měli všichni. A určitě mohu všem tady garantovat, že Vanda svoje postoje měnit nebude. A nenechá se koupit. A nenechá se koupit. Ani za 100 milionů euro? Ani za 100 milionů euro. Tak opravdu. Jako se to stalo řeckému poslanci, který byl zvolen a potom byl i v Evropské komisi a proti migraci, proti unijní. A podívejte se, dneska je to horlivý zastánce a hovoří se, ano, takhle, říkám, nemám to ověřené, že dostal ohromné peníze, protože z našich daní Evropská unie má hodně, že? Ale víte, představte si najednou 100 milionů euro, když to bychom se z toho museli zbláznit a co bychom s těmi peněz vydělali. Jako, já si myslím, že opravdu to není o penězích, protože, jak říkám, ten šťastný život a to zdraví si za ty peníze nekoupíte. Takže já jsem přesvědčen, že se o něco snažíme, chceme, aby tady po nás zůstal nějaký odkaz. Myslím si, že jak vy se svým svobodným rádiem už tady zanecháváte svoji výraznou stopu v mediální sféře, tak jsem přesvědčen, že jednou třeba budoucnost ocení i roli dělnické strany. Takže v tomto směru skutečně já mohu opravdu opakovat jenom to, co říkám, že my se koupit určitě nenecháme. Já to rád slyším, protože v dnešní době podívejme se, co tady říkali Piráti, když si usilovali o uchopení Prahy. A teď se rovou do dozorčí rady. A už se hádají mezi sebou jako psi o kost hozenou do kostela, o posty a o všechno možné. Tak, no. Moje další otázka směřuje právě na to. Jak si myslíte, že ta novodobá koalice, já tomu říkám, je to koalice amatérů, protože tam nebyli nikdo v té komunální politice zkušený. A začínat s komunální politikou na postu primátora více jak milionového města s rozpočtem dvojnásobným, než jsou ministerstva, jak to vidíte, že to dopadne? Já si myslím, že to je za prvé obrovský hazard,
to, co se vůbec v Praze děje, protože skutečně mít primátora, který v životě neměl zkušenosti s komunální politikou. On totiž tvrdil, že tu komunální politiku zná, protože se ji sledoval na internetu. To prohlásil. Dobře, takže budeme sledovat na internetu, jak se operuje, a zítra se prohlásíme za chirurgy. Ano, krásný. Jo, asi tak to bych to přirovnal. Takže samozřejmě je to hazard a podle mého názoru ty tři subjekty, které tam jsou, tak spojila prostě hlavně nenávist vůči ANO a ODS. To byl to hlavní gro, proč se oni subjekty dali dohromady, a já si myslím, že pan Pospíšil z TOP 09 couvnul z té pozice toho primátora především proto, protože si myslí, že má ještě šanci se dostat do Evropského parlamentu, což si já nemyslím tedy. Já taky ne. Ale proto tedy myslím si, že v tomto směru on cuknul, a teď je otázka, jak dopadnou volby do Evropského parlamentu, a jestliže se tam, jak předpokládám, pan Pospíšil nedostane, tak to může znamenat další pnutí samozřejmě v té to pražské koalici, protože tam budou podle mě tyto neschody rozmíchávány právě těmi nenaplněnými ambicemi pana Pospíšila a dalších. Takže uvidíme. Každopádně je to něco, co nepřidá na fungování toho města. Ano. To je právě to, o čem se bavíme, protože abychom byli svědky neustálého hádání se o dozorčí rady a prostě o funkce a posty, to není nic, proč bychom měli být spokojeni. A zatím takové to jediné, co si já uchovávám v paměti z fungování města, je to, že jsem se včera doslechl, že by se měli na Václavské náměstí vrátit tramvaje. Ano, no, tak už je připraven projekt. Přátelé, já nevím, ale tady opravdu někomu snad kape na karbit. Protože Václavské, dovedete si dneska představit, že by jezdili zase přes celé Václavské náměstí tramvaje? Já si myslím, že to prostě je něco tak neuvěřitelného, diletantského. Tady se provádějí celá léta studie, dochází k renovaci, přípravě, to, aby se Václavské náměstí stalo takovou tou utlumenou zónou bez automobilů a já nevím všeho. A najednou se doslechneme, že tady se uvažuje o tom, že jsou připraveny studie. Piráti. Že, no prostě, já nevím, nebo... Já jezdím po Praze autem. Já se tím přiznám. Ono je to dneska také vlastně znevažováno, protože byste měli jezdit tramvají a autobusem, já nevím vším, ale já když jezdím autem a jezdím většinou po Argentinské, okolo Vltavské a... Ano. Přátelé, kdo jedete autem, běžte se podívat na tu maškarádu, co tam vymysleli a co tam namalovali pro ty kolaře, jak jsou tam namalované stezky pro cyklisty. A to je něco neuvěřitelného. Já si nedovedu představit, že bych tam jezdil na kole. Jsou šílenci, který jsem tam potkal. To je úplně, ale víte co, omezovat osobní dopravu nebo automobilovou dopravu na základě několika cyklistů, kteří tam projedou za ten den. Já si nedovedu představit, jaké jsou to statistiky, ale skutečně to snad malo... Kolikrát se tam na tom viděl cyklistu? Ani jednou. Já se přiznám, jezdím tam skoro každý den, ale neviděl jsem tam ani jednou cyklistu. Jestli je to tím, že jsou zimní měsíce, je to možné, ale schválně jsem zvědav, zdali se ta frekvence zvýší v těch jarních nebo letních měsících. No, skutečně... Praha je v rukou diletantů a myslím si, že se o tom budeme nyní přesvědčovat čím dál tím více, protože opravdu takovýchto věcí to je úplně do očí a bíjící. Já si vždycky říkám, proboha, já jsem se snad probudil, to snad není možné, kde to žiju, v jaké společnosti. Prostě jediné, co mě těší nyní v Praze, tak je aspoň to zrekonstruované Národní muzeum, což si myslím, že je velice krásné, a když jedete kolem, tak ta budova na vás svítí úplně novotou, takže za to jsem rád, to jsem šťastný, protože to si myslím, že si ta budova zasloužila jako naše budova, která mapuje naše tradice a historii, takže určitě to mě potěšilo, ale jinak se teda obávám, že v rukou těch diletantů to bude čím dál tím horší. Protože máme 20. hodinu přestávku, tak jenom jednu připomínku. Víte, jak oni ten projekt, proč to dělají, co se tam objevilo, aspoň co jsem se dočetl? No, protože kdyby tam byly dvě koleje, tam zpátky, tak by se horní část náměstí nehodila pro demonstrace.
No vidíte, zase máme jasno. Takže tak. Ano. Tak vážení přátelé, to byla první hodinka, uteklo to jako voda. Vždycky jako voda. První hodinka s panem předsedou dělnické strany Tomášem Vandasem. My si teď dáme čtvrt hodinky písničky a po přestávce budete moci volat nebo psát SMSky Ježíši Kriste. Už jich tady máme, helejte, kolik tady je SMSek, ještě jsme nezačali. No, vidíte. Takže, vážení přátelé, ve čtvrt na devět to bude pro vás, ale prosba. Vzhledem k tomu, že tady je neskutečné množství SMSek, tak bych prosil o telefonáty krátké, jasné a stručné, aby se na co největší počet vás posluchačů dostalo odpovědí určitě pana Tomáše Vandase. Tak teď se s vámi loučíme a za 4 hodinky naslyšenou. Je mi to moc líto, ale musel jsem Karla Kryla s jeho nádhernou písní Kyselý sníh stáhnout, protože už máme u přestávce. A ještě jednou tady vítám předsedu dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase. Dobrý večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer všem. Tak a protože tady máme neskutečné množství dotazů nebo připomínek, tak hned jdeme na to. Určitě. Zdravím vás a mám něco k Baxovi. Prezident kontroval tím, že mu končí funkce dříve než Rycheckému a proto nemůže Baxu jmenovat. O tom všichni nějak mlčí. Baxa by také měl pozorně sledovat řeč odávajících, kteří uvádějí. Pokud někdo zná skutky, které brání sňatku, tak ať promluví nebo mlčí na věky, jak se říká. Já myslím, že to je trefné, určitě. Tak. O tom jsme hovořili, určitě, ano, souhlas. Takže souhlasíme s panem určitě. Milanem. Ano. Tak další otázku nám poslala Libuška Čmuchařová. Jaký dopad na malé státy může mít smlouva v cáchách? Má cenu v Evropské unii setrvávat? Děkuji a zdravím. Libuše Čmuchařová. Samozřejmě Francie s Německem si stvrdili tu svoji pozici, jakou oni mají. Vlastně postupují společně a takovýmto způsobem se snaží i vyvíjet tlak podle mě na ty ostatní státy formou tohoto superstátu a jak už jsem řekl v první části tohoto vysílání, my jsme pro velkou a zásadní změnu Evropské unie, tak aby se vrátila k těm svým kořenům, protože určitě v dané situaci, která je za takovýchto podmínek, nemá cenu se trvávat. Doplním ještě k tomuto tématu. Já mám dojem a ptám se, jestli máte stejný nebo jiný názor, že jsou dva aspekty. Za prvé, že tady se snaží vytvoření superstátu, to nakonec psalý mainstream, ano. A za druhé, chtějí dostat Německo do předsed nebo do Rady bezpečnosti OSN. Tak, a za třetí, co říkáte tomu, že se takhle Německo s tou smlouvou dostane k jaderným zbraním, které doteď nesmí na základě postupu Lipské dohody mít? No samozřejmě, jak říkáte, je to snaha vlastně postavit Německo na úroveň těch velmocí i tímto směrem, to znamená členem Rady bezpečnosti a vlastně ty jaderné zbraně. Takže určitě je to cílené a mají to velmi dobře promyšleno. Máme tady telefonát. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, Lubor Pešek z Brna. Předně vás zdravím, ale chtěl bych se zeptat. Vy se teďka tady bavíte o Evropské unii a právě i váš host teďka říkal, že je potřeba ji vlastně změnit, reformovat a takové věci. Slyším to i od pana Okamury. To je všechno hezké, souhlasím s tím. Ale já bych se chtěl zeptat velice stručně, co když vyjdeme z Evropské unie, tak jak můžeme být my jako Česká republika samostatný stát? Už to vypínám, budu poslouchat rádiu. Děkujeme za stručnost. Děkujeme za ten dotaz, zdravíme. Já si myslím, že můžeme být přece samostatný stát, vždyť jsme byli před Evropskou unií, tak budeme logicky i po ní. Naše žití, a já doufám, že existence přece není spojena jenom s členstvím v Evropské unii. Mnoho států evropských není v Evropské unii, dělají si svoji politiku, samostatnou politiku a obchodují s těmi dalšími státy na základě nějakých smluv a bilaterálních vztahů, takže v tomto směru já si myslím, že zcela určitě můžeme
jít touto cestou a naším cílem určitě není tak, abychom se izolovali nebo abychom byli někde, já nevím, samostatným ostrůvkem někde za drátěnými osnatými ploty a podobně, to určitě ne. Spíš jde o to, abychom spíš si vzali zase zpět ty rozhodovací pravomoci a nečekali, co zase vymyslí v Bruselu za krávoviny, když to takto řeknu, ale abychom o sobě rozhodovali sami a prosazovali svoji politiku, protože bohužel to se v posledních letech neděje a určitě každý si zhodnotí, za jakých podmínek a v jaké situaci jsme vstupovali do Evropské unie v roce 2004 a v jaké situaci a stavu se nachází Evropská unie dnes. Já si myslím, že to je naprosto diametrální nebe rozdíl. A dudy. To naprosto, to se nedá vůbec porovnat. Další dotaz. Dobrý večer, pane Vandasi. Se Samkovou jsem došel ke stejnému závěru. Otázka. Co si myslíte o národní demokracii? Já obrázek samozřejmě mám, ale jen mě zajímá ten váš. Díky a zdravím oba. Petr D. Tak jsem rád, že někdo došel k tomu samému ohledně paní Samkové. Já si myslím, že nejsme asi oba dva jenom sami, že jsou i další. Co se týká národní demokracie, víte, tam já mám samozřejmě velmi rozporuplné osoby. Na jedné straně vnímám, že třeba mohou být v národní demokracii lidé, vlastenci, obětaví, slušní samozřejmě členové, kteří chtějí bojovat za to samé, za co bojujeme my, za naši Českou republiku. A samozřejmě jinak já vnímám pana Bartoše, který je předsedou národní demokracie. Adama. Adama Bartoše, samozřejmě, ano. Protože to je člověk, který mě neskonale pošpinil, urazil, nazval mě agentem BIS zhruba 3 dny před naším sjezdem v roce 2015, kdy on prostě vystoupil veřejně na sociálních sítích formou natočeného videa a vyzval dokonce naše členy, aby přešli do jejich strany a podobně, aby nepodporovali Vandase. A to prosím učinil poté, co jsme spolupracovali v komunálních volbách v roce 2014, co jsme tedy se snažili o spolupráci v rámci toho národního kongresu, což bylo spojení více národně orientovaných stran. Takže pokud vás někdo podrazí takovýmto způsobem, pošpiní a pak ani nenajde odvahu se vám omluvit, aby prostě zavolal a řekl, já se vám omlouvám za ty nepodložené výroky, no tak takového člověka si nemůžete logicky vážit, ani s ním nemůžete spolupracovat, protože kdo vás jednou podrazí, kdo vám takzvaně dá kudlu do zad, no tak přece od něj nemůžete čekat zase nic jiného. Takže v tomto směru já jsem k tomu skeptický, ale říkám, nechtěl bych se dotknout členů slušných lidí a členů národní demokracie, o kterých vím, že jsou slušní lidé. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tady u telefonu Karel. Prosím vás, měl bych dotaz na pana Vandase, jestli by nebylo jako euroskeptici možné se přidat k MENF, někdo to nazývá jenom ENF, je to frakce Maria Le Pen, dostat všechny tyhle socany, tyhle liberály z Evropského parlamentu pryč a tady by převážili především euroskeptici. A jestli jsem se na to díval, dobře, Takže vlastně... Pane Karle, nezlobte se, děkuji za otázku, pan Vandas na ní odpoví, ano. Ale už tady čekají další a další, ano, takže děkuji moc. Dobře, děkuji taky, klidně můžeme další, jestli, nebo vám můžu teda odpovědět. Tak samozřejmě ano, my chceme spolupracovat se všemi stranami i v jiných evropských státech a konec konců dělnická strana tedy není součástí toho bloku, který vede Marine Le Pen, ale my jsme součástí jiného mezinárodního bloku, který také združuje ty euroskeptické a národně orientované strany, je to Aliance pro mír a svobodu
a máme i svoje europoslance, například německého Udo Vogta, takže tam také je několik národně orientovaných stran asi ze 7-8 států Evropy, takže samozřejmě tato snaha tady je a APF je v tomto směru velice aktivní a podílela se i na kontaktech v Sýrii, byly naše delegace tam byla v Sýrii, v Libanonu, prostě jsme součástí stejného bloku jako strana Mariana Kotleby, německá NPD a další strany. Tak teď je mu zase SMS-ku, jak jsem avizoval. Dobrý večer, vážení pánové. Podle CSU se v roce 2001 hlásilo k romské národnosti 12 000 občanů. V posledním sčítání to bylo údajně kolem 15 000. Prosím, zkusili byste vysvětlit mně hloupému a nechápajícímu, jak je možné, že tu máme tolik neziskovek a vyžírků, kteří se pasou na tzv. Romské otázce a kolik miliard se na evidentně neexistující problematiku vydává. Jak může být tak zveličována, tak nicotná problematika. Děkuji, Jirka Pardubice. Já myslím, že v té otázce je současně i odpověď. Takže ano, máme tady velice mnoho vyžírků, takzvaných neziskových, které se přiživují na cikánské otázce. Jsou to ty procikánské nejrůznější spolky, které dostávají obrovské finance ze státního rozpočtu a my jsme jednoznačně proto, abychom tyto neziskové organizace zrušili a neziskové organizace by se měly zaměřit pouze na podporu seniorů, nemocných dětí, sociálně slabých rodin. Prostě mimo politiku, k čemu jsou neziskové organizace a neziskový sektor určen. Další otázka telefonická. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchač z východních Čech. Zdravím vás oba. Dobrý večer. Já se jmenuji Vladimír Kapal. A vy? Já? Ano. Jaroslav. Děkujeme. Dobrý večer. Dobrý večer. A měl bych na pana Landase jen dvě takové otázky, jenom tak stručně odpovědět, i když on tom je to těžko to odpovědět stručně. Co říká na současného ministra Petříčka na jeho návštěvu na Ukrajině a paktování se s fašistickým režimem? A potom ještě jen takovou lehkou odpověď na současnou Venezuelu. Tam je to taky příšerný, co se děje prostě. Děkuji a budu poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Děkuji. Ve stručnosti, pan Petříček, to je naprostá tragédie v roli ministra zahraničí. Víte, on přesně ukazuje, že to je taková ta prodloužená ruka pana Pocheho. Pan Poche se nestal ministrem, takže on, jeho, co by jeho asistent, tak plní jeho zadání, snaží se zavděčit všem těm havlistům, sluníčkářům, té pražské kavárně, která ho chválí za to, jak on se činí, jak je ten správný, nadějný sociální demokrat. Najednou se z pana asistenta stal ministra, najednou chce být i místopředsedou sociální demokracie. To mohu tedy sociální demokracii gratulovat, to bude další hřebík do jejich rakve. No. Takže to klidně, ať si zvolí pana Petříčka ještě s paní Maláčovou, to bude jenom jedině plus, aby ta socanská skvadra už definitivně zmizela. Takže to určitě ano. A jeho paktování se s ukrajinským režimem, no to je naprosto skandální, protože to, co se děje, víte, nám nadávali do extremistů, neonacistů, já nevím, do všeho možného. A tady se prostě adorují váleční zločinci. Dneska jsem se dočetl, že snad bude zřízeno jakési česko-ukrajinské fórum, které se bude tedy zabývat společně těmi historickými událostmi. No já předpokládám, že dojdu k těm závěrům, které jsou potřebné pro dnešní dobu a že nakonec tedy ti, co byli vrazi, tak budou vlastně ještě hrdinové a ti oběti, to byly asi neposlušní lidé, kteří se protivili zákonům, takže ti museli být potrestáni tím, že je někdo popravil, oběsil, přesně ano. Tak, umučil a podobně. No, takže mě už to ani nepřekvapuje, protože skutečně tady vidíte přesně podle toho, kdo tady vládne. Je to sebranka a svoloč. Tak a co se týče té Venezuely, tak se omlouváme, ale to je na delší diskuzi. Tam jenom bych v krátkosti řekl, přesně vidíme zase snahu importovat tu takzvanou demokracii, jako jsme to viděli v Sýrii, v Líbyi, Afghánistánu a vidíme ty důsledky dnes a denně. Já chystám o Venezuele, to pro všechny posluchače pořád s politologem Oskarem Krejčím, tak uvidíme, bude na to potom čas. Další SMSka. Věděli jste o tom, že pan spravedlivý Soukup z Barandova by rád zreguloval prodej alkoholu a cigaret? Ač sám nekuřáky abstinent, musím přiznat,
že už i pokus o další regulaci mě už opravdu velmi zneklidňuje. Měl jsem ho za normálnějšího. Šrouby se, jak se mi říkáte, neustále utahují. Tentokrát však bychom to provedli zase z vlastních řad a to je bída. Mějte se hezky, Marian K. ze Severní Moravy. Já se přiznám, že jsem to nečetl, ani jsem to nikde neslyšel, že je pro regulaci prodeje alkoholu a cigaret. Samozřejmě, jak říkáte a píšete, ty regulace a nařízení jsou čím dál tím hroznější a utahují ty šrouby. Já jsem brojil proti zákonu o proti kuřáckém zákonu o zákazu kouření a to jsem nekuřák, prosím pěkně. A přesto říkám, že každý majitel restaurace nebo baru si může sám svobodně rozhodnout, protože je to jeho podnikání, jestli ta provozovna bude kuřácká nebo nekuřácká. To je jenom ve stručnosti k tomuto a skutečně jenom ještě navážu, pan Soukup nyní ohlásil, že chce tedy být činný v politice, no samozřejmě můžeme také připomenout, že se angažoval ve straně Demokratické straně zelených v minulých letech, kterou podporoval v roce 2006, takže on těch pokusů už učinil několik, nyní samozřejmě sází na to, že tedy má televizi, což je mocná zbraň v té předvolební kampani, ale ač tedy samozřejmě se mi některé jeho názory líbí, neznamená to, že by měl být dobrým politikem a prosazovat to, co si myslíme my, že je správné. Souhlas. Další otázka. Dobrý den. Jaký máte názor na kauzu Rád, který byl chycen za ruku s miliony a několik let se úspěšně vykrucuje spravedlnosti? Je to výsměch všem slušným lidem. Já to mám jiný názor. Ale já si myslím, že ono to má dva aspekty. Samozřejmě jedna věc je to, že byl chycen s nějakými miliony, s penězi přímo na ulici tedy. Další věc je, že tam docházelo k nějakým zakázkám, ovlivňování zakázek, korupce, pan Kot, paní Kotová a já nevím a další. Ale co mě zaráží, tak je hlavně tedy to, proč pokud je vinen, proč tedy stát není schopen jeho kauzu ukončit, já nevím, třeba během roku dvou? Víte, on byl chycen v roce 2012. Máme rok 2019. Téměř 7 let. Není stát schopen ho tedy odsoudit? No tak tady mi něco nehraje, pro boha. Tak přece pokud by ty důkazy byly tak jasné, nespochybnitelné, no tak vy kdybyste někde ukradli miliony, byli chyceni při korupci, no tak budete odsouzeni během roku. Já bych k tomu měl, ano. Já jsem o tom psal v té době, hodně jsem se tomu věnoval a byl jsem ve spojení s kriminalisty, jako publicista, jako novinář. Takže uvedu krátkosti fakta. Když chytili pana Ráta, je to podle mě to je politický proces, když chytili pana Ráta, tak nes krabici se dvěma lahvemi vína. Podle zákona policisté musí veškerý tyto zákroky natáčet na kameru. A ejhle, tam se náhle na 7 minut ztratil záznam. Jo, není. 7 minut nic. To za prvé. Za druhé, to vím prosím od vyšetřovatelů, kteří byli pro testy své pochybnosti odvoláni. Za druhé, na všech těch bankovkách se nenašel jeden jediný otisk prstu pana Ráta. Přičemž existuje prý zvukový záznam, kde šustí peníze, to znamená, že ji počítají. Je to další nelogický nesmysl. A těch nesmyslů je tam moc víc a víc. Podle mého názoru, a tím to ukončím, protože to je také na další debatu, pan poslanec Rád v té době a hejtman z Českého kraje se postavil tvrdě proti snaze pana Kalouska a pana Chrenka zprivatizovat tu všeobecnou zdravotní pojišťovnu, která v té době hospodařila za rok 360 miliardami korun. A pan Rád to, protože toho viděl, tak to v té sněmovně tak rozbil, že ten návrh panu Kalouskovi neprošel. A ejhle, za necelých 14 dní byl pan poslanec Rád zavřen. Paní předsedkyně sněmovny
paní zlodějka Rohlíků, jak se jmenovala z ODS, Němcová, vydala jako u nejhoršího zločince povolení sama od sebe v 10:30 v noci na zbavení imunity v noční košili. No. No, takže je to všechno jinak. A jak říkám, je to 7 let. Prostě přesně tak. Kdyby byl jasně vinen, tak už by byl odsouzen. Takže to jenom k tomu. Jinak já bych se strašně rád pana doktora Ráta sem dostal. Uvidím, jestli se mi to podaří. Další dotaz. Zlatá železná opona. Člověk ji ocení, až když ji ztratil. Přeci jen nás chránilo od toho, co se na nás teď řítí a nasírá. Nemyslíte, pánové? Ptá se Ivana. No, ve své podstatě máte pravdu v tom, že díky tomu, že jsme byli vlastně v dobách komunismu za tou železnou oponou, tak díky tomu jsme dneska, když to řeknu, zemí, která není v takových problémech, jako jsou třeba ve Švédsku, v Německu nebo ve Francii, kde samozřejmě během těch několika let ta invaze těch imigrantů a podobně, rozklad společnosti ruku v ruce způsobili ten stav, který tam dnes je. Takže samozřejmě my máme vlastně několik let vlastně náskok zatím ještě, než nás to dostihne, ale musím tedy říci, že tím, jak rozhoduje naše politická elita, tím, jak vlastně aplikujeme veškeré ty nesmysly, které vymýšlí Brusel, no tak tím se sami zbavujeme té výhody a míříme do toho chřtánu a samozřejmě můžeme se dočkat těch událostí, které vidíme právě v západní Evropě. Takže ano, ve své podstatě můžeme tomuto děkovat, že máme ještě takovou zemi, jakou máme. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Zde Petek z Podolí. Zdravím váženého hosta, pana předsedu Andase, zdravím. Děkuji. Pana Kapala. Dobrý a celou večer. Rodinu Svobodného rádia. A měl by jsem jenom takovou malinkou poznámčičku. Pane Vandase, prosím pěkně, až ty vaše knížky budou rozprodaný, nebylo by možné dohodnout se s panem Kapalem, že by na Svobodném rádiu probíhala četba z vaší knihy. Jsou mezi posluchači nejenom já lidé, kteří finančně na knížky nedosáhnou, a určitě by to udělalo hodně lidem radost. Já moc děkuju, půjdu si poslechnout odpověď počítači. Děkuju, přeju dobrou noc. Dobrou noc. Děkuji za ten dotaz. Já jenom v krátkosti, knížky ještě tedy jsou a musím říci, že jsou zatím za velice lidové ceny, protože my jsme na tom nechtěli vydělávat. Já musím říci, že ta knížka, ta druhá, která vyšla 15 let boje v loňském roce, má 400 stran na křídovém papíře, barevné fotografie, a vemte si, že je asi za 250 korun. To si myslím, že skutečně je za lidovou cenu, a tam ta první knížka je dokonce asi za 100. Takže pokud jste z Prahy, není problém jí přímo zakoupit na sekretariátě. Samozřejmě zdali pan Kapal jí bude chtít číst. Víte, ono jsou to většinou takové ty chronologické události, data. Nevím, nakolik by to bylo zajímavé. Samozřejmě ono je spíš v tom kontextu toho vidět, co se děje v těch. Ale je to zajímavé, ale právě proto. Samozřejmě je tam také třeba určitě zajímavé to, co jsme říkali už v roce 2007, 8, 9, kdy jsme varovali před imigrantskou invazí a podobně, za což jsme pak byli odsouzeni. Takže to záleží na panu Kapalovi, to já mu nebudu tady mluvit do programu, to je v jeho kompetenci, a zcela určitě záleží na uvážení, ale říkám, pokud máte zájem a jste z Prahy, tak určitě není problém vám tu knihu doručit nebo si ji vyzvednout na sekretariátu v Praze na Smíchově. Myslím si, že ty možnosti tady jsou. Tak já musím k tomu, vzhledem k autorským právům, který musím dodržovat, pokud budeme mít vaše svolení, určitě máte. Tak to uděláme přesně tak, jako jsem to udělal s novou knihou pana Petra Hampla, Prolomení hradeb. Já tu knihu budu číst, až skončím Staré pověsti české. Ano. A předtím jsem četl toho pana Hampla. A děláme to tak, že se to nedává do archivu. To znamená, že lidé, kteří to budou slyšet, tak aby se ty informace vstřebaly, tak si budou tu knihu muset kupovat stejně tak, jako to dělali posluchači s tou knihou pana Hampla. Takže pokud mám vaše svolení, velice rád. Pane magistře, máte samozřejmě, že máte, určitě můžete bez problémů. Ono to je totiž
velmi zajímavé čtení, protože tam se jasně ukazuje, že Dělnická strana sociální spravedlnosti a dříve Dělnická strana od svých postojů a názorů za 15 let neuhnula ani o milimetr. Přesně tak. Tak protože teď jsme měli telefonát, teď vemu SMS-ku. Ano. Dobrý večer. Na Seznamu jsem nedávno četl, že Evropě hrozí největší nebezpečí za posledních 70 let. Údajně 30 osobností, včetně spisovatele Kundery, vyzvali k záchraně Evropy a varovali před narůstajícím vlivem populismu. Ano. Co na to říkáte, pane předsedo? Díky, Marek od Pardubic. Já jsem to komentoval. Tady je vidět, že ty takzvané osobnosti jsou naprosto mimo realitu. Tady se přece nebavíme o nebezpečí v rámci jakéhosi populismu nebo extremismu. Tady je nebezpečí naprosto jasné. Imigrace, islamizace, terorismus, genderový fanatismus. To jsou prostě skutečné problémy a nebezpečí, kterým musí Evropa čelit. A pokud někdo nazývá tyto problémy pravým jménem a otevřeně pojmenovává, co je potřeba řešit, tak je populista. Tak to je naprosto nesmyslné a skutečně ty takzvané osobnosti a mezi nimi i pan Kundera, no tak samozřejmě, jak říkám, ty jsou utržené od reality. Ty žijí někde za vysokými zdmi ve svých palácích a budou rozdávat moudra lidem, kteří se dnes bojí v Evropě vycházet do ulic svého města, jsou ohrožováni islamisty, imigranty, jsou napadány dnes a denně, vytvářejí se no-go zóny, kam se bojí vstoupit ozbrojené složky, policie, armády, kde si islamisté a imigranti vládnou sami. To jsou problémy, které je potřeba řešit, ne tady nějaké žabomyší nesmysly v rámci, jestli je někdo populista nebo ne. Takže asi v krátkosti k tomuto. Velice krátký dodatek. Ano. Těmto osobnostem velice vyhovuje systém nastavený Evropskou unií. A oni, to velké nebezpečí spočívá v tom, že nyní hrozí, že v evropských volbách tyto multikulty a promuslimské a promigrační síly ano. mohou dostat na zadek, tak. abych to tak řekl. A to je to pro ně to nebezpečí. Toho se oni bojí. Toho se oni bojí. Přesně tak, protože od těch 70. let se toto přesně připravovalo. Od 65. roku, ale to je na další povídání. O tom si řekneme, pokud budete mít zájem příští pondělí. Tak teď mu zase telefonát. Ano. Dobrý večer, už můžete. Dobrý večer, pane Kapal, dobrý večer, pane Vandas. Dobrý večer. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Jirka z Varu. Chtěl bych jenom připomenout, že pan Baxa je na seznamu podezřelých solárních elektráren. Ano. Podle paní Vitáskové. On jí vlastní dokonce, spoluvlastní. To je vše. Dobrou. Děkujeme za připomenutí. Já myslím, že to je velice trefná připomínka. Ano, také se to provalilo v posledních dnech, takže samozřejmě také to o lečems nasvědčuje a myslím si, že, jak říkám, nezávislost justice. V podstatě řeknu, všude v demokratickém, opakuji, demokratickém státě je naprosto nemyslitelné a z morálního hlediska nepřípustné, aby vysoký soudní úředník a předseda nejvyššího správního soudu to takovým je, aby se podílel na nějakém soukromém biznisu. To zkrátka, kdyby se to stalo například ve Spojených státech, okamžitě končí. Přesně a to tak. Spojené státy jsou podle mého názoru říše zla. No, přesně tak. Ale nějaké zásady mají mnohem lepší než tady v Evropské unii. Pěkný večer do studia. Pan Vandas je borec a patří do rodiny Svobodného rádia. Jaký má vztah s zimním sportům a přírodě? Díky, Michal z Brna. Zajímavý dotaz. Já se přiznám, že do rodiny Svobodného rádia určitě patřím rád, protože se tady cítím opravdu jako doma. A co se týká těch vztahů k zimním sportům, no, já se přiznám, že na ty zimní sporty moc nejsem. Já na tu zimu moc také nejsem. Ani já ne. A spíš jaké mám rád teplo a radši sluníčko a někde u bazénu a nebo se vyhřívat. To víte, přeci jenom už mi není
20 a ty moje kosti potřebují trošku teplo a trošku tu údržbu, takže já se přiznám, že ty zimní sporty moc nedávám, že tak sledovat v televizi hokej nebo lyžování a teď fandím samozřejmě naší nové vycházející hvězdě Markétě Davidové v biatlonu, které hrozně moc fandím a držím jí palce, aby z té cesty nesešla. Podobně takže jako Gabriela jako, přesně, Soukalová. Soukalová. Ano. Bohužel, která si to trošku pošramotila ty svoji... Tam byl problém hlavě. Tak, asi to si myslím. Ale tady tu vidím velice nadějně, takže to je můj vztah k zimním sportům a k přírodu mám rád. Víte, já odmala jezdím na Křivoklátsko, to je moje oblíbená oblast, mám tam chalupu, tam já relaxuji, rád se projdu, podívám se, takže určitě přírodu taky. Já jenom dodám, teď už máme telefon, ale tady si to snad vydrží, pan posluchač. Já taky nemám k zimnímu sportování vztah k letnímu, ano. Já jsem byl jednou jedinkrát na horách a to bylo na gymnáziu na povinném lyžařském výcviku. Já také naposledy na lyžích. Poprvé a naposledy. A když mě pan profesor Šimek, jinak to byl můj trenér atletiky, tak když mě viděl na těch lyžích, tak říkal, hle, hrabě harach v celé své kráse. A z těch lyží mě schodil a já jsem celý lyžařský výcvik škrábal brambory. Třeba vám zachránil zranění. Tak, ano. Tak teď ten telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Jirka Sůstí. Dobrý večer. Oba vás zdravím, rád vás poslouchám. Chtěl jsem se zeptat pana Landase. Mluví se furt o migraci, že my tady žádný ty migranty nemáme, ale v Ústí například vydávám a dost jako velký množství takových podivných osob. Mně to připadá jako Mongolci, nebo to, odkud to tady je, kde vůbec seberou bydlení a takový, to by mě zajímalo. Jako jinak proti nim nic nemám, jako nejsou s nima problémy, ale zajímalo by mě to. Jako. To nás by zajímalo. To nás by zajímalo taky, samozřejmě také. Určitě. Já vám řeknu jednu věc, pokud to nejsou z Tadžikistánu. Protože Tadžikistán je radikální muslimská země, která například, když teď Američani v Afghánistánu osvobodili 40 džihadistů, který Talibán, který s nima bojuje, zajal, tak je odvezli letadlem právě do Tadžikistánu, protože to je v sousedství Ruské federace a oni si tam dělají předmostí na působení právě v Rusku. Tak jestli to nejsou podobní lidé. To je právě to, že vůbec mě, odkud se ti lidé objevují, ale těch podobných indicí máme z více měst, že tam vždycky naši posluchači nebo příznivci prostě nás informují, že tam viděli tu či onu skupinu. Já si myslím, že ono je velice těžké to rozklíčovat. Samozřejmě, jak říkáme, my jsme pro to, aby razantně se zpřísnila kontrola všech, co pobývají na našem území a opravdu nekompromisně vyhošťovat každého, kdo tu nemá co dělat. To si myslím, že pokud ten člověk nemá povolení k pobytu, pokud spáchal trestnou činnost, víme, co se děje třeba v Plzni, kdy tam cizinci prostě běžně napadají v Plzni. Brno. Přesně tak, Brno a další města. Takže jednoznačně zpřísnění všech těch zákonů a postupovat nekompromisně, ale k tomu musí být politická vůle. Přesně tak. Takže jasně, já tady Díky za otázku. Vidím ženský i s dětmi, nevím, no, rád bych věděl, no, tak jestli taky nevíte. Nevíme. Děkujeme tak určitě a mějte se. Naschledanou. Ono nemůžeme vědět všechno, tady další dotaz. Dobrý večer, pane předsedo, přijal byste do vaší strany svobodného zednáře anebo bývalého svobodného zednáře? Já si myslím, že takový člověk by asi těžko vstoupil do Dělnické strany sociální spravedlnosti. Samozřejmě, pokud říkáte bývalého, to by znamenalo, že by asi musel změnit svoje názory a musel by prosazovat tu linii, kterou hlásáme my. Nevím, já nechci nikomu sahat do svědomí, pokud by ten člověk se k tomu nepřihlásil, těžko bychom to zjistili, pokud by nás o tom neinformoval, protože my neprovádíme žádnou lustraci myšlenkových názorů. Nekádrujeme, to určitě ne, spíš hledíme na to, zdali ten člověk skutečně pracuje, je slušný, vystupuje slušně a podobně, takže těžko lze takto dopředu predikovat.
diskutovat, jestli bychom ho vzali nebo nevzali. Pro nás skutečně si myslím, že je důležité, jak ten člověk uvažuje a souhlasí s naším programem a s našimi programovými priority. Tak, další SMSka. Dobrý večer. Co říkáte na to, že Baxa je majitelem solární elektrárny? Děkuji za odpověď, Marie z Ústí nad Orlicí. Už jsme to tady říkali, samozřejmě také to svědčí o tom, v jakém stavu je ta justice. Tak moc zdravím a velesklon. Jen jedna otázka. Co říkáte na zvolení mladého Novotného za starostu Řeporyjí? Je vůbec možné, že lidé volí takové individuum? Je to jako volit hrdinu bojů NATO generála Pavla? Díky, krveprísedník Honza Skralup. No, jak vidíte, tak to bohužel možné je. Tady v této zemi je opravdu možné všechno a skutečně člověk, který se na veřejnosti prezentuje nahým zadkem, oplzlými výrazy, vulgaritami, prostě odporným chováním, no tak je zvolen prostě starostou a navíc si ho dá na kandidátku takzvaně konzervativní ODS, no tak to také o něčem svědčí. Takže skutečně, jak říkám, mě už to v této zemi nepřekvapuje, bohužel takových případů je víc a skutečně jako nejsem z toho nadšen a pořád varuji před tím, aby lidé si rozmysleli, komu dají hlas, aby zvážili pečlivě, koho volí podle toho, jak se třeba chová, když jde o veřejně známou osobu. A tady v tomto případě je to naprosto, říkám, něco neuvěřitelného. A teď vám řeknu, pane předsedo, ano. Já jsem se s jedním člověkem náhodně setkal, který je z Řeporyjí. A víte, co mi řekl, když jsem se ho ptal? Ano. Tak on mi řekl, on tam stejně jako každý starosta udělá prd, protože patříme pod magistrát. Aha. Ale aspoň s tímhletím člověkem bude sranda. Jo, no tak, takové je myšlení lidí. Bohužel, ale já tomu věřím, že přesně tak ti lidé uvažují. Ano, ona s ním bude sranda. On stejně nic neudělá. On stejně nic neudělá, on je stejně to. Aspoň s ním bude prdel. To je naprosto něco neuvěřitelného. A já jenom mohu kroutit hlavu a říkám si, pro boha, kam to spějeme, protože vlastně, když to vezmete, tak dneska se různými celebritami a já nevím, osobnostmi stávají různí úchyláci, přeorientovaní, byl to muž, je to žena, tak je to dneska všechno in a různý transgender, já nevím, úchyl a já nevím, co všechno. Prague Pride. Jo, prostě dneska je takzvanou osobností člověk, kterého by dříve zavřeli do blázince, protože by to bylo něco neuvěřitelného, dneska jsou to osobnosti a celebrity a prostě já jenom žasnu a kolikrát si říkám, pro boha, zaplať pánbu, že už ti je tolik, kolik ti je, protože to, kam to spěje, to je úplně něco neuvěřitelného a jenom se hrozím toho, čeho se ty další generace vůbec dožijí, ale ono jim to asi bude připadat normální. Bohužel ta masáž, ta výchova v těch školách, to jede na plné obrátky. Víte, že se dneska uvažuje o tom, že se změní dějepis, dějiny, protože jsou údajně moc proruské, pročeské, provlastenecké, no tak to upravíme, toho Palackého vymažeme. Národní obrození vymažeme, Husa vymažeme za chvíli, Jana Amose Komenského vymažeme, necháme tam různé úchyláky a takové ty osoby, které... Čapka vymažeme. Ano, všechny, které prostě vymažeme, všechny, které něco znamenalo, které by mohly znamenat něco pro to národní hrdost a národní tradice, takže opravdu jenom žasnu. Já se tady ještě teďka omlouvám posluchačům, ale zase zeptám v tomto směru. Pane předsedo, jakým způsobem mohou obyčejní lidé podle vás proti tomu, co se děje v těch školách, tomu děje bisu, to, že už není děje bis, ale děje bis, ano. Tak jakým způsobem podle vás se proti tomu je dá v těch rodinách bojovat? Víte, já především jde o to, že ti rodiče nesou odpovědnost za výchovu svých dětí. Nesmí to nechat pouze na té škole, musí se těm dětem věnovat, i když vím, že ta dnešní doba je velice těžká a že je to všechno takové hektické, zrychlené, že mají mnozí rodiče vůbec problém uživit ty rodiny a vůbec přežít v tom hektickém světě, ale přesto ta rodina je základ. Z té rodiny vštěpujete ty základy toho myšlení, chování. Prostě to je něco, co vám dneska ta škola nedá.
protože když vidíte to školství, kam to spěje, no tak prostě na tu školu se nemůžete spoléhat. Takže rodiče, ti se zdravým rozumem, kteří se ho ještě uchovali, nepodlehli té masáži, no tak by měli ty názory prostě vštěpovat těm svým dětem, aby z nich nevyrůstaly ovce, tupé ovce, které si nechají všechno líbit a budou naprosto slepé a poslušné. Mám tady, to není dotaz, to je SMS-ka. Přeji panu Vandasovi k jeho letošnímu jubileu, aby lidé konečně dostali rozum a volili DSSS Vladimír Jirásek z Pardubice. Já děkuji, pan Jirásek trošku předbíhá ještě o pár dnů, ano, blíží se to, opravdu v letošním roce budu mít ty kulatiny, je to úplně něco neuvěřitelného, ale jak já říkám, věk je jenom číslo a důležitý je, jak se cítíme. A já se zatím ještě cítím pořád mladý, takže zatím to ještě pořád jde a přejme si hlavně, abychom byli všichni zdraví, protože to je to hlavní a jak říkám, není to o věku, je to o té chuti něco dělat, já tu chuť ještě mám. Jak to říkají ty známé osobnosti, věk je jenom číslo. Přesně tak, ano. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Petr Lustu telefonu, zdravím vás. Zdravím pana významného hosta, pana Vandese, vás taky, pane kapele. Mám jeden takový dotaz, teď vám řeknu takovou jednu perličku, je to prohlášení, a budu chtít váš názor na to, pana pro významného lékaře, psychiatra, pana Hešla. V jednom rozhovoru teďko aktuálním prohlásil, když se zabýval šedou kůrou mozkovou pana prezidenta a na tom demonstroval, že nějaké patologické změny ho přivádí k jeho jaksi projevům. A potom to svět ještě dál na další osobu nešťastníka, který byl nedávno vyšetřován, odsouzen za to, že se prohlásil islamistou a s motorovou pilou pokácel stromy někde na trati a ohrozil jaksi veřejné ohrožení a tak dále. A řekl to tak, že vlastně tyto nešťastníci jsou, jaksi podléhají alternativním stranám a jejich jaksi strašení a ideologii, to měl asi na mysli SPD a možná i vás. A na sledkem toho oni potom dělají takové blbosti, že se prohlásí za islamistu a aby evokovali jaksi strach u takových lidí, tak prostě tím jejich strašením to u nich jaksi způsobí a ty pak dělají jaký zoufalý činy. Takže oni, lidi se nemusí bát jako skutečných jaksi tady těch působení těch imigrantů, ale mají se bát takových zoufalců, který k tomu přivedou tyto strany, jako jste ku příkladu vy. Co na to řeknete na takovýhle, jaksi já to tak neříkám úplně přesně, jak to tam bylo, ale v tomto smyslu to bylo. Já tu otázku chápu, děkuji za ní. Já si myslím, že... Takže já se odpoju. Ano, děkujeme. Víte, tak já myslím, že takové prohlášení je naprosto nevhodné. Já úplně žasnu nad tím, co pan Hešl prostě prohlašuje a spíš by se měl věnovat svému povolání, tak aby ho dělal normálně a nesnažil se zesměšňovat a urážet lidi, kteří mají svůj názor a kteří se projevují tak, jak se projevují. To, že někdo někde pokácí stromy a samozřejmě snaží se takovýmto způsobem bojovat, jako ten dotyčný řekl, proti islamizaci, to jsou prostě případy, které se stávají, ale rozhodně bych to nedával do souvislosti s působením žádné politické strany nebo politiků. To je pouze snaha přihřát si na tom polívčičku a ukázat, podívejte se, jak ty nebezpečné politické strany tady ovlivňují takovéto lidi a těch imigrantů se vlastně nemusíte bát, bojte se těchto, kteří toto dělají. Takže já to považuji za naprosto nevhodné a asi víc to nemá cenu komentovat, protože skutečně to si myslím, že se ani nezaslouží komentář. Já k tomu jenom dodám maličkou poznámku. Musíme si uvědomit, že pan Cyril Hešel je známým humanistou. A všichni humanisté jsou v podstatě internacionalisté, kteří se razí jedno heslo.
i ti migranti jsou lidé, jsou ve špatné životní situaci a je jim potřeba pomoci, přesně v intencích slov předsedy Pirátů pana Bartoše, ano, že my se tady máme dobře, oni nemají nic, takže bychom se měli potom podělit. Útoky na pana prezidenta od pana Cyrila Hešla jsem nečekal, protože jsem ho považoval za moudrého člověka a všechny, podle mého názoru, všechny, tak ne ze vším, co pan prezident prohlašuje nebo co o to usiluje, tak ne se vším souhlasím. Samozřejmě na tom se určitě nicméně shodneme. S jeho postojem k migraci a k ochraně českého státu jenom souhlasím. A pan Cyril Hešl, pane předsedo, u mě hodně ztratil, protože já jsem ho považoval, že je povznesen na takovou to prosazování té správné ideologie. Bohužel, no. A druhá věc, musíme se podívat, kým je placen. Ano, přesně tak. Tak, teda nemyslím Soroše nebo Tibety, ale z rozpočtu státu. Ano. A tam máme přeci jasné směřování ze strany sociální demokracie a pana Petříčka. Ano. Tak tady mi poslal SMS-ku. Opět děkuji za krásný pořad. Rád jsem vás poslouchal, píše Jaroslav. Děkuji za to ocenění, velice jsem rád, že to posloucháte a já také děkuji Svobodnému rádiu. Tak a tady se nepřečet jednu SMS-ku. Dobrý večer do studia. Zeptám se, pane Vandasi, jaký je váš postoj k NATO? Jste zásadně pro vystoupení okamžité a nebo také budete čekat, až se tady změní vojenská situace, co se týče branců a výcviku? Tak já jsem jednoznačně pro vystoupení, ono to samozřejmě nejde i hned, protože tam to má několik kroků. Nejdříve musíte vystoupit z těch vojenských struktur jako svého času Francie a potom samozřejmě můžete uvažovat o opuštění toho vojenského paktu na základě nějakého smluvního vztahu a ukončení toho vztahu a jednoznačně jsme pro vystoupení z této Severoatlantické aliance už jenom proto, čím jsme se provinili proti Jugoslávii, bombardování Jugoslávie v roce 1999. To je hanba na našem štítě. Přesně tak. A tady mám ještě telefonát, tak bude poslední telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady zase ještě jednou Jirka Soustí. Ještě jednou vás zdravím. Chtěl jsem se jenom zeptat na váš názor na varování známých osobností evropských, že Evropa se nachází na pokraji zhouby. Podle mě je to varování před stranama, jako je SPD u nás a dělnická strana. Jako divím se, je v tom snad i Kundera. Jako, ano, co to má jako znamená. My už jsme to tady komentovali a říkali jsme... Před chvilkou jsme o tom hovořili. Přesně jsme o tom hovořili, ale rádi ještě zopakuji v krátkosti. Samozřejmě ti lidé mají zaprvé strach z toho, jak dopadnou výsledky evropských voleb, že to bude znamenat změnu toho multikulty směru, který je tady nastaven posledních 25-30 let. A za druhé, ti lidé jsou naprosto odtrženi od reality, protože skutečným nebezpečím pro Evropu v současné době je imigrace, islamizace, terorismus, genderový fanatismus, úpadek tradičních hodnot. To si myslím, že je naprosto jasné. A hlavně třeba pan Kundera má z Evropské unie velmi vysoké granty. Takže tam si myslím, že víme, proč tak říkají a proč mají strach před tím, co se dnes děje v některých evropských zemích. Děkuji. Nemáte zač. Hezký večer. Naslyšenou. Tak vážení přátelé, podívám se, jestli tady nemám ještě... Ne. Vyčerpali jsme, bylo to všechno perfektní. Všechno jsme stihli. Všechno jsme stihli. Tak je to dobré. Takže, pane předsedo, já vám děkuji za to, že jste si na nás udělal čas. A teď vám, i vám, vážení posluchači, řeknu, že bych rád udělal duel a to, abych tady měl najednou předsedu dělnické strany pana Tomáše Vandase a na druhé straně by byl velitel československých vojáků v záloze podplukovník Ivan Kratochvíl, který je zároveň krajským tajemníkem Aliance národních sil. A byl bych rád, aby se o směřování dělnické straně a této aliance, aby se tady pobavili před vámi,
našimi posluchači. Sledujte naše programy. Včas to bude tento duel pana Vandase a pana Kratochvíla oznámen v televizi. Hovořil jsem, jak s oběma pány jsem hovořil, souhlasí, nebojí se, takže můžete se na to těšit. Já děkuji ještě jednou za pozvání, přeji všem posluchačům hezký zbytek večera a budu se tedy těšit, že se brzy zase uslyšíme a mějte se. To bylo z dnešního studia Beta Svobodného rádia všechno. Ještě jednou, pane předsedo, děkuji za vaši návštěvu a za skvělý pořad. A vám, vážení přátelé, přeji, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily. Mám takový dojem, že tam budou zase jako skoro každý den aktuální zprávy, co nezikundové. A já se s vámi pro dnešek loučím a přeji dobrou noc.